všech pavouků dušami pavučina. V minulé epizodě jsme se vydali do středověké Anglie a kam nás King zavede dneska, to je otázka, kterou si musíme položit již po čtvrté ve hře Lego Marvel Super Heroes, kteří tady s námi jsou, již po druhé. Pokud jste milovníci spíše DC Univerza, tak prosím, na chvilku zavřete uši a zacpěte si oči. Začínáme. The so-called Avengers and their Guardian friends are just beginning to see the full extent of my genius. Your genius is not in question, my Kang of Kangs. So perhaps you might show some mercy on this occasion? Mercy? A fanciful suggestion, my little morning star. That I, Kang the Conqueror, should perhaps be Kang the Merciful. Get these windows cleaned. A conqueror should be able to see who he is conquering. Of course, your Kangnificence. I'll call maintenance. Tato hra je trošku debilní, protože vám se to vždycky uloží až po cutscéně, takže my se vždycky musíme na konci každé epizody ještě podívat na ukázku následující mise a až pak to típnout. Je to trošku divný, no, tady ten loadovací a ukládací systém, ale Spider-Man to vem. Jaký tady máme dneska tým, takže Spidey, Peter Parker, paní Marvelová, dobrý den, paní Stiflerová máma, neboli paní Marvelová a ježišmarja, to je kombinace zase. Ale jako paní Marvelová nakopala docela dobře prdel těm spidermanským záporákům. Takže nám teď zbývá ta druhá mise, která tady byla už předtím, a to je tohle. A je to, co je to? Giant rock panther in the middle of a city. We've got to be somewhere in Wakanda. So that weird portal brought us to Wakanda, huh? Hey, maybe we'll run into... Wait a second. Look, it's Claw. Blech. A bug flew into my mouth. Ten blbec červený vypadal jako pravěký Deadpool, ale jsme ve Wakandě, to je nějaká parodie na Ugandu. Dobrý den, dámy! Ježíš, to jsou ty černošky, u kterých si představím ty vysací prsa, ty věšáky. Jo, naprostá klasika Uganda, no. Tak, tady si vezmeme zase typické Lego kostky, protože některý mise mají tady jenom 20 minut, jako většina misí tady má tak 20 minut, pokud nezbíráte goodies takhle po stranách, a to by byl velký amatérismus, kdyby nějaký hráč Lego her tohle to nedělal. Dobrý den, to tady tenhle ten vypadá jako typický průvodce. Takže Wakanda, dobře, Wakanda, jdeme teda za tím Clawem, jak ho nazvali. Pro mě to je pravěký Deadpool a basta, holky, a basta. Počkat, co tady najednou dělá nějaký faraon, tohle to už je mix všeho asi pravděpodobně, holky. Vy nemelte, i když vím, že je to vaše klasika, vaše doména, ale na chvilku prosím, kuš. Dobrý den, exotické dámy, vy jste mi velmi sympatické, ne, že ne? A tady dostaneme... You need 10 gold bricks to unlock the Wakanda monument, takže potřebujeme 10... zlatých kostek, abychom si tady odemkli nějaký monument, nějakou sochu. Potřebujeme to? Já říkám, sakra ne. Tak, zničíme samozřejmě ještě tyhle ty laboratorní záležitosti, nějaký ampulky tady. Blá, blá, blá. Sorry, občané Wakandy, že vám to tady ničím. Ale tady je to ohraničený sakra jak Assassin's Creed, tady nám to Animus ohraničuje, kam můžeme a nemůžeme, nebo co? Já jsem spokojený se svou zlodějskou prací, máme dost kostiček. Co tedy tady máme dělat? Máme tady... Blá, blá, blá. Jo, tady potřebujeme nějakou silnou vonavou ženu. Třeba paní Marvelová. Určitě Stan Lee udělal tuhle tu postavičku, protože takhle si představoval svou budoucí ženu. Ale asi se nedočkal pravděpodobně. Teď je tady na řadě Peter Parker. Tady to vypadá na nějakou hádanečku.
Aha, danečka, dobře, takže my musíme propojit. My musíme spojit tohleto, tuhle tu zářivou zeleň, jasně. Už to v tom vidím. Už to v tom vidím, teď to musíme zatočit takhle, ale počka, takhle to nepůjde zatočit. To bychom museli zatočit i tady a takhle. Teď a tady to takhle zatočíme, ale počka, to bychom museli zatočit i takhle, ale tady to není propojený přeci. Takhle to nemůžeme točit, pánové. Ale musíme to přitom takhle točit. Ale co když to otočíme i tady, takhle to nepomůže. Vždyť je to naprosto triviální, akorát my musíme to spojit zase takhle, tady už to svítí. A teď už to akorát otočíme takhle a myslím, že to svítí nádherně. Teď musíme propojit ještě tyhle ty modráky. Ještě tyhle ty modráky, ale ty vole, spojit tyhle ty modráky, to bude taky naprosto triviální. Však to spojíme akorát takhle. Trvá mi to déle, než by mělo, ale máme hotovo. Otevřte ten palác od toho diktátora. All right. Now we can catch up with Claw. Let's go. You know what this place needs. Yes, new goon on the block, Kang, claims to have stolen Manhattan and added it to other regions he has conquered from across time and space. This new time city, or Chronopolis, has Kang Citadel at its center and is said to exist out of time. Kang also claims our escape from the Big Apple is currently impossible. But my sources tell me some of Earth's supervillains have been seen exiting Manhattan. The nefarious Claw is a case in point. The Sonic Scoundrel's been spotted heading out of Manhattan into, well, who knows where? Note to self. Trademark name Chronopolis. Could be a money spinner. Here goes my spider sense again. Something's not right. You mean aside from the Wakandan jungle being a reasonable commute from downtown Manhattan? Avengers? Tis I, Black Panther, ruler of Wakanda. Tis good to see you, my friends. I am sorry if I startled you. Startled? Me? Huh? I hate to break up this reunion, but Claw is probably halfway across the jungle by now. Claw. I too am on that villain's trail. We followed him as far as here. Can you unlock this? Certainly. Huh? Thanks for the warning, Tiddles. What would Claw and his big ape buddy want with that much vibranium? Come, let us find out. How are we going to get in there? Those doors are impenetrable, even for me. Not exactly. The explosives in those carts are designed for vibranium mining. They could blow that door open easily. So just push one of those things all the way up there. Great! Připojil se k nám Černý panter, neboli ve španělštině un pantero negro, ale oni tady měli nějaký disco-trisco. Ale to jim velmi brzy skončí, ale máme tady úplně klasický LEGO level v nějakým dole, protože každá LEGO hra má level v dole. A my tady musíme, jo, Black Panther může najít poklad. My jsme vlastně na tomhle kanále, jo, myslím si, že to byl tenhle ten kanál, Flagan.cz, na kterém jsme hráli LEGO City Undercover, což byla výborná hra, kterou jsem taky bohužel nedotočil a bez tak to stejně bude i s touhletou hrou, uvidíme, to přeskakuji, ale tam taky byly tyhle ty investigativní pasáže a levely v dole. Vždycky je v LEGO hře úroveň v dole a pod vodou, to je naprostá klasička už.
to je něco, na co se můžete spolehnout, ale... Tam máme, jo, my to musíme vytáhnout nějak, tady tenhle ten vozík, musíme dostat až úplně nahoru, tam jak ten Yeti jel to disco trisco, výborně. Teď to můžeme zase složit zpátky, ještě že tady máme Negropantera a tady potřebujeme někoho jinýho na tom. Nebo, aha, jasně, stačí se zavěsit jako v posilce. A teď se to zastaví a my můžeme přeskočit přes to geniální. Protáhni se, Pantere, základy jógy. Tak, tuhle tu polohu jménem ožralý lotus poznám kdekoliv. A zase jsem se nakytal. Já prostě tady neudělám dva dobrý skoky. Tak tři dobrý skoky, dobře, povedlo se. Tady potřebujeme silnou vonavou ženu. Což si ty? Tak to otevři prosím zase. Tebe bych potřeboval v kuchyni na klepání masa. Kamarádko moje, tak tady to musíme zase... Jo, je to zablokovaný, musíme tady zničit okolní věci. Ale asi potřebujeme i Black Panther, aby nám to zase objevil. A tady něco máme. Tady se... Co to je? Tak to je takzvaný úlet, bych řekl. Ale kam se s tím dostaneme? Otevřeme tam ty dveře pro jistotku. No, tohle to nerozbiju. Dobrý. Tady potřebujeme někoho. Někoho jako si třeba z ty výborně zničeno. A tady zase bude zapotřebí... Já! Make your way through the maze and hit the control switch. Dobře, uvidíme, jak to půjde další minihra. No, prosím, no, prosím. To mi vůbec nevadí, teď to tady máme tak trošku ve 2D, to co jsme předtím... No, předtím to bylo taky ve 2D, to je jedno. My to musíme točit, oni nám tady říkali, že budeme tohle muset potřebovat, sakra, to je jak Black Hole. Tohle to je nový Black Hole. Tak, teď to musíme otočit zase takhle. Ale bacha, tady je něco nebezpečného, už to tady není. Tak, tady poberu zase další kostky a teď to potřebuji zase otočit takhle. Pinball ve 2,5D, takzvaný, rychle otočit zas tak. Trošku mi to zasáhlo, ale pořád žiju. Moment. A teď jsem tady správně. Já to musím otočit spíše takhle. Ještě jednou. A momentíček, takhle by to přesně nefungovalo. Trošku už jsem tady zablokovaný, abych pravdu řekl. No. Já jsem myslel, nebo to můžu zničit nějak? Nemůžu asi. Cože? Dokázal jsem to? Asi ne. Jo, takhle to stačilo akorát trefit. Ha, můj ovladač zase vibruje. Má se mnou radost z toho, jak jsem hloupoučký. Zase 20 IQ jsem vám ukázal, že mám. Dobře, týme. Můžeme jít dále, Panther a ta jeho yoga je mi velice sympatická. Takže tady se sice píše, kdo mi to přeloží. Danger, neboli Danger, to vůbec nevím, co znamená. Asi, že to bude bezpečné a pohodové nahoře. A že tam servírujou mochy to velmi levně, takže no prosím, černý Panther, ukaž, co je v tobě. Tady vidím více černých panterů, ale tady není jenom jeden. Sice preferuji toho růžovýho. Ale ani černý není špatný. Rozhodně ne, akorát ten tady zase je... Takhle se s nima vypořádat je nejlepší. My můžeme zase spadnout dolů. Proč by... oni mají Flammenwerfer! Oni tady mají Flammenwerfer, na ně bacha. Tak na ně musím zaútočit z dálky. Tak, a já vám ukážu takový Flammenwerfer. Vraťte se do nacistického Německa. Hovada. Tak, dobře, jejich Flammenwerfer už je v pekle. V tomhletom pekle, přesně tak. Takže, ale tady je akorát samý zlatomise. Tady můžeme ujmout tý zbíječky, to jsme zase dělali v LEGO City v té hře. Všechno je tu boží, makali jsme do toho, jsme si zpívali všechno je tu boží a pracovali tady s tou zbíječkou. No,
Zbíječkou. Půjdeme tady zase dolů se podívat spíše. A tady je tady jsou zapotřebí opravdu dobře ošetřené drápy. Nějaký, který navštívili nedávno manikuru, ale... Momentíček, my tady potřebujeme zrovna tuhletu ženškinu, která je pořád dole. Tak jo. Petře Parker, ty tam počkej dole. A nafoj zatím nějaký fotografie pro svého šéfa, aby zase nenadával. Prot bude nadávat tak či tak, to je jedno. Když se narodíte s takovým knírkem, tak musíte proklínat celý svět, to jako jinak nejde. A... Takže... Super. Takový pidižvík. Tak jo. Takový pidižvík. Jo, Stanley opravdu chtěl takhle svou ženu, aby se zmenšila, když luskne prstem. A ať se zase zvětší podruhé, co luskne prstem. Stanley, to je hovado. Dobře, už jsme tady postavili tu kolej, takže možná tady už můžou přijet České dráhy. Na nástupiště číslo 2, kolej čtvrtou, přijede osobní vlak. Pravidelný příjezd 19 hodin a 20 minut. Vlak dále pokračuje ve směru Krodopolis a Zbyslavice. Tak jo, co dál, parťáci? Co dál, parťáci? Jak to tady vypadá? Musíme asi makat pořádně. Musíme makat. Tady je zapotřebí... Ne, já jsem Black Panther. Já nejsem Iron Man. Ta hra si to spletla. A tady máme nějaký bonus. Tady si můžeme vzít tu sondu. Akorát to nebude tak lehké. Zkusíme na to. Nebude to vůbec lehké. Jedině tou zbíječkou. Zkusíme vzít tu zbíječku a... Takhle si to vzít. Teď to určitě půjde. Je to doma. Takže, jak budeme pokračovat dále, týme, toť otázka, takže musíme na to logicky, tady jsme postavili koleje, bla bla bla, a teď zničíme, teď posuneme, musíme to kopnout pryč, tady tohleto, nebo taky ne, dobrá tedy, musíme tady dostat ten vozík, to je jasný. Aha! To, co jsem udělal? Vždyť jsem to mačkal, to X-ko. Lul, tak dobře no. Tady je zapotřebí tenhle ten pidi žvík zase, tenhle ten pidi hajzlík malý. A teď tady potřebujeme už, aby s ní byla ta koule, nebo to nepotřebujeme? Já pořád čekám, aha! Co je to? To je Deadpool, more! Ne, to není Deadpool, sorry, já ho tady tolik chci vidět. Já ho tady tolik chci vidět v té hře, že když vidím něco červeného, tak je to automaticky Deadpool. I kdyby tady bylo jablko, Deadpool, menstruační krev, Deadpool, cokoliv, je tady Deadpool. Tak jo, tak jo. My to pořád musíme tady tohleto zničit, kurňa. Ale musíme tam nahoru, počkat, tady nahoře to postavíme. Tak jo, posouváme se dále, konečně. Tak, tohleto zařízení, a kdo je tady potřeba? Černok! Pantero Negro? Pantero Negro, pojď sem. A něco tady namačkej, protože ostatní superhrdinové se nevyznají v barvách. Tak. Jasně. My to akorát musíme vzít a dát pryč. Aby ten... Minecart měl volný průchod. Jasně, jasně. Ne, počkej. Já to potřebuju nějak dropnout na zem. Takhle například. A teď ještě tahle ta betna. Ta bude hlavní. Wow, the tech in here is amazing. Yes. Thanks to the vibranium we mine here, it has advanced far beyond the world you know. It's incredible. Do you guys do summer camps or anything? Spidermane, potišku, prosím tě, já tady zrovna trošku makám. Vy jste Maďaři nebo co, vy taky na tu prácu nesáhnete? Jak jeden dlouhý, no.
The missing pieces of the tracks. They're in that? Molten vibranium. We should proceed with caution. It is dangerously hot. Hey, just like me. Let's look around. There must be a way to clear this up. Jasně, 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 určitě tady bude cesta. Wow, ona plive, ta kočka, plive zlato. Moje kočky plivou jenom chuchvalce a rozhodně ne zlato. Ach, já žiju v hrozný době, fakt. A ještě s horšíma kočkama. Ale můžeme to zkusit, my se musíme dostat tam dolů. Ale tady je pobijeme, ty další černý pantery. A zkusíme to ale ještě trošku posunout dále. Ha! To je Mr. T. On vypadá jak Mr. T trošku. Dobře. S ním už budeme mít klid. A teď. We need to open the door. Ajajaj, tady už je ten, co dělal to disco trisco tady. Akorát on jenom boukne a uteče. To je něco jako ten Vulture. Ten debil, ale trošku nám pomohl. Trošku nám pomohl gorilák, no. Tady máme nějaký kompresor najednou z toho. Ne, to není kompresor, to je na výbuštiny. Ach, dobrý. Man-ape, I thought I could smell your unique odor. Cože? Black Panther je trošku rasista, ofenzivní. On zjistil, že to není gorilák, že to je prostě chlap. Že to je chlap, že tam je černoch uvnitř. A on řekl, poznal jsem to podle tvého odéru. On jako právě řekl, že všichni Afričané páchnou. To je urážlivý! Prý family friendly, normálně víte, co udělal YouTube? Označil mi jedno LEGO video, druhý part z LEGO Marvel Super Heroes 2 označil jako nevhodný. Takže žádné peníze. Když už ani LEGO hry, tak tady už neexistuje žádná jistota na tom YouTubeu. Ale už se vůbec nedivím, on si doplnil životy nebo co? On si tam trošku doplňuje tu vitalitku, pán jeden. Ale mi se líbí, jak ten černý panter má ten klasický africký přízvuk. A něco už do něj jede tam. Ale on se tomu úspěšně vyhýbá. Ty vole, co dokáže jeden člověk. Dobře, tady je flor i zláva. A jdeme zase na něj, no. Tak, nějaký pecičky zase mu dáme. Tady stačí akorát mačkat X a bude to kete. Jak se točí? You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, right round. Pantere, dokonči to, já jsem tady chtěl nějaký kombíčko, ale sakra, on tady zase, super, Spartakiáda začíná asi. Takže to byly ukázkový, kotrmelce tady byly. Dobře, akorát ho párkrát profackáme toho spratka a máme klid. I was hoping for a challenge. How about looking at yourself in the mirror without laughing? Let's see if your feet are as quick as your mouth. A musíme teď dokázat, že naše chodidla jsou stejně rychlé jako naše pusa. Tak, protože Spider-Man Peter Parker. On byl prostě... Já nevím, on byl jenom klasický nerd. Bez přátel, najednou se z něho stal Spider-Man, už nemusel nosit brýle a najednou mu narostl kořen a všem nadává, jak jsou hnusní a přitom ten jeho latexový obleček. No já nevím, nevím, Petře, máš ten kořen nějaký narostlý od té doby, co ti kousl nějaký sklípkan nebo co to bylo? Takže, dobře, už to zase skoro bude, on už nemá žádný životy, on už nemá žádný, já tam nevidím ani jeden život už a zase dělá kotrmelce. Jako tohle dělají i psi, když umírají, že najednou začnou dělat kotrmelce. Já fakt nevím, já si to nedokážu vysvětlit trošku. No, prosím, už to nezdržuj. Jenom odkládaj zbytečně svoji LEGO smrt, teď ho zase profackujeme. A snad to bude. Takový výchovný rány jak od Igora Hnízda. We'll be right back.
is the last time you will defile my land with your presence. I will have justice for my father! Ah, the pussycat lives! Unfortunately, as much as I'd like to catch up, I have pressing business to attend to. Time for a little catnap! Hey? Get off! Stop passing! Thanks for your patience. And now, for the crescendo! Now that's what I call a boom box. Are you okay? Apologies, my friends. A foolish error. Quickly, while the trail is fresh. Máme za sebou další epizodku, jaký crescendo tam nahodil. On jak jsou na League of Legends, taky nahodil crescendo a byli jsme dole. Dobře, ještě si ukážeme následující cutscénu, protože jak jsem říkal, když chci potom naloadovat další den hru, tak už se neukáže ta cutscéna. To ukládání, ty save sloty, jak jsem říkal, jsou tady divný, takže se ještě podíváme, co nás čeká a nemine příští epizodce. Takže Man Ape, Black Panther a ještě jsme odemkli nějakou další alternativu zlého Spidermana, nebo co to bylo? Have you seen Claw and his men? No, we just arrived. The Hydra Empire. All that's wrong in the galaxy can be found in this place. We should keep it down. We don't want to arouse suspicion. There could be any number of portals connecting areas of time and space. Oh, let's look for a portal back to Manhattan. We need to pursue Claw and seek out the Vibranium. Kang must have a purpose for it. Hey, it's Claw! Panther, Star-Lord, and I can head for that airship. The rest of you should head back if you can. All right, guys. Let's get up there and nab that sucker. Easy for you to say. Not all of us are carrying jetpacks. That's true. But we can always call in a Quinjet. Assuming it works out here, that is. Dobře, moji milí zlatí internetoví přátelé. Dneska to zapíchneme, ale musím říct, že na to, že to je LEGO hra, tak je tady fakt dobrý humor. Jako vždycky byl v LEGO hrách dobrý humor, až teda pár posledních her trošku v tomhletom ohledu pokulhávalo, ale nejsou to takový vkypy, u kterých byste opravdu brečeli smíchy. Ale spíše to je jako jenom vnitřně, víte, že to je vtipné. A to mi stačí bohatě v téhleté hře, jsou tady vtipný momenty, hraje se to dobře, ty mise jsou svižný, což je taky plus rozhodně. No a rozhodně mi dejte vědět, zdali byste chtěli pokračování a samozřejmě jako vždy, i tentokrát budu rád za každý like a koment a pokud vám zbyde čas, prosím navštivte i popis videa. Je tam obchod G2A, PC hry velmi levně a na stránce Geekbank jsou má trička a mikiny, ideální vánoční dárek pro vaše úhlavní nepřátele. Mějte se krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa. Čau.